Listopad mohou blíženci vnímat jako šťastný měsíc, i když si tak trochu vystačí i sami se sebou, protože toho budou mít hodně v hlavě i v srdci. Osud je bude držet tak nějak o samotě, buď myšlenkami, nebo množstvím práce, nebo životními situacemi. Osud vás povede tak, jak jste přesně věděli, že chcete jít, a zdá se, že u toho budete tak trochu sami, anebo u toho budete mít klid. Vyberte si. Vyplatí se tenhle klid využít. Vyplatí se vizualizovat si budoucnost v lepších barvách. Rozhodně se vám tady nějaké semínko uchytí. A to hlavně tam, kde jste přesvědčeni, že si to už konečně zasloužíte. Úspěch tady je především tam, kde jste dlouhodobě pobývali pro sebe v naprosto nevhodných, bídných podmínkách, kde se vám nedařilo nebo kde jste marně hledali řešení a věděli jste, že sem nepatříte. Tak ještě než začne advent, tak mohu slíbit, že z nejhoršího budete venku, ale chci to trošku snahy. Báječný čas zařídit to sami se sebou tak, že vám osud začne dávat. Čas, kdy sami sebe snáze přesvědčíte, že je třeba se svým životem něco aktivně dělat. Každý má ty metody svoje. A tyhle metody budou neskutečně rychle fungovat. Nic upachtěného, ale naopak. Mnohdy ty výsledky vašich snah mohou předčít vynaložené úsilí, a to proto, že budete intuitivně velmi efektivní. Sami máte v tuhle chvíli možnost najít metody, jak si pomoci. Budete přesně vědět, co dělat, jak se do toho pustit. Nápady a řešení vám půjdou do hlavy sami a stačí jen poslouchat náhody kolem vás. Máte tu i období, potom přímo se začátkem adventu, kdy se můžete i o něčem zásadním v životě rozhodovat, kde na základě té úlevy z životních posunů a úspěchů můžete přijít k nápadům a nabídkám, co dál. Rozhodnete se, že ano, tohle nové, co tady je, co se nyní nabízí, přijímám. Osud vám v prosinci hodně záležitostí v životě vyrovná. Sami budete mít pocit té spravedlnosti. A často si pro ně půjdete sami. Využijte tedy toto období naplno. Prosinec z kraje nabízí změť lidí, události, informací i takových návratů z minulosti. Mnoho blíženců může být v prosinci konfrontováno s překvapivými návštěvami lidí, na které už skoro zapomněli. A tady bych asi upozornila, že tu radost až euforii a dětské prožívání Vánoc, které tu máte naznačeno, si užijte. Ale jedno malé varování tady je. Máme tady kartu ďábla. Může naznačovat, že si k vám někdo na Vánoce přijde pro dobrou náladu, aby vám ji vzal. Takže tedy pozor na to, aby někdo z minulosti vám nevzal něco vánočního? Nebo to může být také o tom, že budete mít víc sklony propadnout starým závislostem, starým okovům, nebo třeba jenom myšlení na to, že takhle, jak se mi teď vylepšil život, tak já si to vůbec nezasloužím. A to je ten ďábel. Možná pro někoho je tady taky informace pozor na bláznivá zamilování, která by nemusela dopadnout dobře, ale na druhou stranu tady je obrovská přemíra těch pozitivních karet, které toho ďábla odsouvají do pozadí, čili vy si tady můžete taky uvědomit ty staré okovy. Uvědomit si se smutkem, že tady došlo k takovému zlepšení, že si se slzou v oku vzpomenete na to staré. Uvidíte ty okovy, které už nejsou. A pokud ano, pokud třeba ještě někde jsou, tak tady bude možnost je sundat. To něžné rozpoložení letošních Vánoc je jednoznačně lepší než případně ty útoky toho, co by vám je chtělo pokazit. Mám u té karty tady navíc ještě křižovatku, dvě možnosti. Takže buď něčemu s vánočními svátky podléháte, nebo naopak definitivně tomu odzvonil. Tak vám přeju hodně štěstí.
A ty vrcholky štěstí jsou tu problížence s koncem roku tam, kde dostanou šanci se z něčeho dostat, kde se jim uleví, kde k ním přijde radost. To jsou směry, potůčky energie, kterých se držte a dobře si je pamatujte. Tak krásný čas.